Dnes uvidíte, jaké je to žít v rodinách na kraji Londýna, jaká byla moje první jízda trajektem a jaké jsou mé první pocity z Londýna. A možná vás i ty pocity trochu překvapí. A mnohem více dozvíte v dnešním videu. Dne 18. května jsme se nalodili na palubu našeho autobusu, ve kterém jsme měli strávit celou jízdu z Prahy až do hlavního města Velké Británie, do Londýna. Naše první zastávka byla ještě v Česku, a to přesně na Rozvadově. Pak 3 zastávky v Německu a 1 v Belgii. A potom už jsme byli vlastně v přístavu Calais. Calais? Ach jo. Do přístavu jsme přijeli někdy o půlnoci a pak jsme museli čekat do 3 hodin do rána a ve 3 jsme se nalodili na trajekt. Na trajektu jsme měli zůstat 2,5 hodiny, ale já jsem si to správně vypočítal a věděl jsem, že na trajektu budeme ještě za východu slunce. A ten východ slunce se vážně povedl. Potom jsme přijeli do Douvru, už jenom 2 hodinky do Londýna a tam jsme měli být celý den na nohou. BTV, za tu celou jízdu do Londýna jsem spal tak 3 hodiny. Ten den jsem byl fakt dost unavený. Prošli jsme spoustu těch hlavních historických budov, třeba Elizabeth Tower. A teď se asi říkáte, co to meleš, teď co je Elizabeth Tower? A proč je tady fotka Big Benu? Rád vám to vysvětlím. Ta věž se jmenuje Elizabeth Tower a ten zvon vevnitř se jmenuje Big Ben. Takže se moc omlouvám těm, co jsem zkazil dětství. Pak jsme navštívili Westminster, potom park, ve kterém žijí papoušci a také veverky, které jsou v Londýně vidět stejně jako třeba holuby v Praze. Poté jsme navštívili Chinatown a Trafalgarské náměstí. A poté jsme zamířili na druhou stranu Temže, což je řeka, která protéká Londýnem, a zde jsme měli zamluvený London Eye. A poté přišel čas jet na Meeting Point, kde jsme se měli setkat s našimi dočasnými rodinami. Nervozita stoupá. Tlukot srdce zrychluje, jak zrychlení tesne. A když jsme tam přijeli, náš pán už tam čekal. Se svojí Kia Sportage. Přišli jsme k němu, zjistili jsme, že je to opravdu velký kuřák a že k večeři bude pizza. Upřímně, náš pokojíček byl menší než vězenské cely, ale pizza byla fakt docela dobrá. A poté jsme šli spát. A to jsme ještě nevěděli, co nás ráno čeká. V 6 hodin a 30 minut ráno jsme přišli na snídani. Dali jsme si křupky v mléku a ty byly fakt tak dobrý, že jsem se našel i tady u nás v Česku a jim je docela často. Poté jsme byli připraveni k odjezdu, který byl v 7.00. Na Meeting Point jsme přijeli v 7.07 a odjezd autobusu odtud byl až v 8. Čas 7.07 si prosím zapamatujte, budete ho v mém příběhu ještě potřebovat. Když jsme přijeli na Meeting Point, nikdo tam ještě nebyl. Ale potom přijela dočasná matka nějakých holek z naší z jiný třídy. Náš pán, neboli Kevin, jmenuje se Kevin, vystoupil z auta, nechal nás zevnitř a šel si povídat s matkou již zmíněných holek. Bavil se s ní nějakou chvíli, potom nás vyhodil z auta a odjel. Čekali jsme tam na autobus a prostě to. Nastoupili jsme do autobusu a zjistili jsme, že Kevin se na nás stěžoval. Ano, normálně se na nás stěžoval, že jsme byli moc hluční, což si nemyslím, asi jsou tam papírové stěny, nebo já nevím. Ale to nás ten den nějak netrápilo, protože jsme měli naplánovaný výlet do Windsoru, což je letní sídlo anglické rodiny. A poté jsme měli jet do muzea The Making of Harry Potter. A já bych vám k tomu řekl jen jedinou věc, a to je to, že já jsem Harryho Pottera nikdy moc nesledoval. Viděl jsem první díl a kousek druhýho. Fakt jako vůbec to nesleduju. Nikdy mě to nějak nezajímalo. Ale o filmech si můžeme povídat i klidně v jiném videu, rád bych na to
udělal nějaký video. Jo. Takže pokud chcete video o filmech, napište dolů do komentářů. Musel jsem tím pádem bohužel chodit za mojí učitelkou, která úplně miluje Harry Pottera, takže mi to musela celou dobu vysvětlovat. A to je vlastně všechno, co jsme za ten den zvládli. Tady máte spoustu fotek, který jsem tam nafotil. Snažil jsem se fakt fotit. Aby jsem měl materiál do tohoto videa. Potom jsme vlastně už přijeli do rodin a teď vám řeknu, jak se dělají burgery ve Velké Británii. Dojeli jsme, cítili jsme burgery, říkali jsme, ptali jsme se tý paní Karen, se jmenovala, jo, takže. Tak jsme se ptali, co bude k večeři, řekla burger, tak jsme všichni byli OK, let's go, to bude určitě dobrý. A já vám řeknu složení toho burgeru. Ketchup jsme si tam dodali, my nevadí, no, tak jako, ale bylo to docela dobrý. No a potom přišel vlastně poslední den v Londýně. Tento poslední třetí den jsme měli strávit v moderní části Londýna. Tady máte nějaké fotky. A poté jsme se vydali do moderní galerie Tate Modern. Zde mohly být nějaký velký skvosty, ale my jsme si z toho spíš dělali srandu, takže tohle rozhodně neberte jako seriózně. Fakt jsme si z toho dělali hroznou srandu. A udělali jsme si takovou soutěž a to, ta soutěž je top 3 mých nejoblíbenějších umění. Na třetím místě se umístily Excelové tabulky. Říkám tomu tak, protože to byl vytrhaný sešit doslova. Nevím, nějak se mi to nelíbilo a hrozně jsem tomu jako smál. Na druhém místě, a to je fakt moje oblíbený, se umístilo roztrhané prostěradlo. Fakt si z toho děláme srandu, neberte to seriózně. A na prvním místě, a to je fakt skvost, to je lepší, jak ten přilepený banán izolepou na bílý plátno. Tohle je totiž, říkám tomu, 4 tečky. Jo, počkat, vy nevidíte. Já vám to trochu přiblížím. A tady jsou. No a potom jsme vyrazili zpět do České republiky. No a teď ty moje první pocity. Londýn je nuda. Já vím, všechny ty fotky vypadají v rámci možností dobře, ale prostě vím, že to bude znít fakt blbě, ale prostě jak to vidíte na fotce, tak to je i v realitě. A to místo je hrozně okoukaný už jenom z těch fotek. A celkově to město mě nenadchlo nějak extra. Jako samozřejmě možná mi to za čas dojde, ale když jsem byl v Londýně, tak mi vůbec nedošlo, že jsem mimo Českou republiku. Bylo to celkově takový výlet, jako to město je pro mě nuda. Jo. Je tam hodně historických památek. Což mě hrozně baví, jo, Praha. Kámo, Praha je tak krásná. Takže bych to rozhodně zařadil za Prahu. A i bych to zařadil za Budapešť, protože Budapešť se mi hrozně líbila. A tohle je dost, podle mě je to dost za ní. To město je hezký, ale mě nenadchlo. No a já doufám, že se vám tohle, doufám, že kratší video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, pokud chcete video o filmech, a já myslím, že ho i udělám, tak dejte like a napište dolů do komentářů, chci video o filmech. A my se uslyšíme u dalšího videa, takže čau.